Ale škoda, že ten bomber se nedá zabít potichu bez toho, že by bouchl. Dá. Ne, potichu. Jako myslím potichu, jako potichu, že by si ho zabil zezadu, víš? Vrachta zezadu. Jo, takhle. A on by nebouchl. Ani nepípal. Víš, jako by přestal pípat. Že ty ho musíš trefit do hlavy a pak musíš neškodit bombu. No to můžeš klidně na dálku, no. Sniperovko ho prostě trefí do hlavy. A pak asi jak musíš neškodnit, aby nebouchl. No jasně jo. A to asi musím nacvičit, než půjdu na C4. Na díle. To jsou takový týpci, kteří to prostě dělají a teberou ty C4 z něho. A to jako fakt musíš umět, no. On to stačí 2 hodiny na sklice. Na tom přístroji. Vlastně. Vyrobíme pak přístroj na lockpicking, zkusíme to lockpikování. Tomu půjde dobře a podle toho budeme bránit tu osobu, která bude umět nejlíp lockpikovat. Kde se flákáš? Stamina, to stamina. Na to tebou byl. A dej si pozor okolo budovy a v budově se nacházejí bomři, jo? Aha. To bude činou. Jo. Yeah. Pavíku, dej si pozor. Dobře, dobře. Já si musím v křoví odpočinout. Já jsem vystřelil, on zrovna vyskočil, ne? Pomoc! Pomoc! Zatřelí, jo? To je zmrt, ty vole. Nerad střílim, ne? Protože nemám tu meč. Teď si mohl udělat tu meč. Jedný z těch flašek. Ten se přiblížil a zrovna se spadnul bomber, ne? Tak zamířím, vystřelím a on zrovna zaskakoval překážku, ne? Tam no do prdele. Jo, to nesnáším, když oni skáčou. No, no ty vystřelíš a on zrovna vyskočí, no tak. Tak už mám tlumič. Předtím jsem ho neměl, ale teď už ho mám. A to jsem předtím myslel, za piči. To nevím. Tak jsem ho neměl. Co si dělal optiku, ty jo, dělal jsem si všechno a zapomenu na tlumič. No já mám zásobník PS19, to ještě mám 2. Bych to mohl využít. Naladovat to nábojema. Kde růžový kalhotky, to je prdeli. Ty jdeš z tamtý strany, jo? A já půjdu spíle zadní. Okay. Přemýšlím, že tady mohla být i dobrá bejska, ty jo? Hlavně s mechama. Když tady jsou mechové, tak tady je hodně dobrá bejska. Bez mechu je to takový... ze zora ti můžou skočit, že jo? To ti můžou skočit i z letadla, jako. Vůbec. No tak, tak to je dobrý. No já už teďkom běžím jakoby na vaší stranu. Ne. My jsme teď... Ono vyběhneš nahoru jenom jednou stranou. Ne, on je nahoře, na té přehradě, on nebyl dole, on je nahoře. Já nebyl dole! Já jsem na celou dobu nahoře. Na přehradě. No, na přehradě. No. Z tvý strany jakoby na pravý straně, z naší strany na levý. Proto jsem se ptal, kde má vodu. On říkal, že má vodu po levý straně, že jo? Což znamená, ano, že... Ano, přesně tak. Že je tamhle, takže my, co tady vyběhneme ten kopec, tak my budeme na druhé straně. Proto jsem říkal, že tam počká, že přeběhneme ten most na druhou stranu, protože tam tudy pak budeme pokračovat do té věznice. Nevím. Ty vole, Milane. 20.
Nechám to na tobě. Já mu to budu dávat písemně. Jo. Na poštovního holuba pošli. A takyho člověka chceš mít pak v armádě, jo? Ne, já to jenom komplikuju, nic víc. To je schopen poslat raketu i na svou babičku, ty ve. Babička už je velmi, ty idiot. No právě. Nepřeji nic zlýho. Jenom, že jako chybních komunikací, tyjo, tak rakety lítají všude možně. A my jsme předtím byli na té věži, že jo? To jsme nebyli tady, ne? Věži. To jsme byli na C2, jakoby víc doleva. Jsme nebyli tady u věznice. Aj, zabík. Pokuste se namířit vždycky na hlavu tomu zombíkovi s tím lukem. Ať když tak nevyvolá tu. Pardon. Šetříš staminu. Jsem tu. Kouký budově nahoře je úplný houby. Ježiš, tady jsou zamknutý. No, já to nebo bude mykat a... Jutej šrobovák. Uvidíme, co to... 2930. To najdem. Tam máš noční vidění. No to je co? To je noční vidění. Já jsem nad váma. A Hunter 85, jo, koukám. No, tu mám. Mám do ní i zásobník. Já to vytahu z těch skříní, víš co, takže. Hele, Scar tady je. Tady si můžeš prohledat ty skřínky, jestli tady jsou nějaký věci. Mhm. Jsi tam našel Scar? Tady to myslím ty šatní skřínky. Jo, tady je, Jestli tam něco nenajdeš. Jsem toho Scara mám, můžu si vzít, tak... nebo? Můžeš si ho vzít, jestli chceš to. Jo, tak klidně, jako furt lepší než... než nic, jo, teď. Co je dole v těch tunách? Asi hovno. O, sklady. To by tady ale něco bylo, v těch skladech. Stálo za to. Tady je kladkový luk, jestli chceš. Kladkový luk na to musíš mít. Tady jsem našel zásobník do Deagle 50. No, vím si ho zatím, buď to můžeš prodat, anebo... Jo, my jsme na stejném podlaží. MK18 jsem našel. MK18, k tomu nemáme munici, ale zase se dá dobře prodat. AKM-ko. AKM-ko, dobrá snajpera. Dobrý, já ten luk natáhnu. Já ho asi nenatáhnu, ten luk. To musíš zjistit. A je lepší než ten, co si vyrobíš. Ono to má ještě nižší patro. Kokos. Nevím, kolik to má to. Ale vím, že tam v dole toho jako moc není, jo. Jo, tady těch luků je. Vysoký luk. Čerej red. Druhá MP5 tady. AKS 75. Na MP5 mám zásobník a tlumič. Ale já mám AKS mám zásobník. Taky AKS mám zásobník. Druhý valík tady je. UMPčko, tady je pozdravná pistol. Jo, tak určitě to si určitě vem. Teď si to vzít. A ten luk schválně. Zkusit luk a namířit a jestli vystřelíš, jestli to dokážeš natáhnout. No jasně, už jdu na to. Jo?
Ne, zkus vystřelit, jestli... Jo, v pohodě? Jo, no, tak jo. No. Vystřelím, krásně. Tak tím líp. Policejní žekita tady je 60%. Takže dobrý pro mě. 5.45.39, tohle to já nemám. A vy jste teda v armorce. Hele, zámek. Jaký? Tenhle. Teď jsem ho vyhodil v armoru. Jo, železný. Co má to? Co má to AKSko? To má 5.54. 5.54.39. No, tak mám, hezky. Tvojí pradlouhlý nábo. Ano, ano. Tady máš zásobník do toho. Jo, dobrý, děkuji. Takže já už teď potřebuji jenom lepenku a můžu si udělat lepenku a nějaký stojací ten. Pokud najde ta lepenku aspoň 12 kusů ze 30, tak... Vemte. To bych si řekl dřív, já jsem ty lepenky vždycky nacházel. Házel jsem to. Tus, Fabíku. Zdar. Kontrol roomka a ambulance je probrana. A tady jsou ty, já jsem je hledal. Ty. Když jsi našel co, kasko? Prosím? No, ten kolega, ten našel kasko, nebo? AKSko, no tam našel, no. Jo. Já že mám zásobní do RPKčka, víš? Jo. AKMko, to by to mělo taky pasovat. Snad možný ten zásobní. Ale já nevím, jak to s tím kaskem, ale normálně do 74 to pasovalo. Takže, zásobník do ruky, říkám to dobře. Workshop je velký. Přetáhneš ty náboje na ten zásobník. Jo, anebo zásobník si dáš do ruky a dáš R-ko. A nebo, no, to už je jedno. Tak čekám. Oh, flare gunna. Jo. Co, koukal pořád dlouho. Tak půjdeme do křoví. Tak. Jdeme do křoví, tady jsem ve křoví. Jo, tady ve křoví. Tohle. Tak, dej mu mezi pozvánku. Ať ho vidíme. Počkej, tak kde je? Já ho nevidím, tady u nás. Invite to squad. Dej si tap, no. Abys to mohl potvrdit. Tak. Takže tady máš... Masakáček použiju jako mílí. Tady máš MP5. Děkuji, mu dáš MP5, jo. No. No tak já mám brokovnici a luk, že jo. Takže... 45 mu dáváš. No teď má pistol, že jo. Tady má ten zásobník. Ale já mám APčkový 45. Ty mu můžeš taky dát, ať má nějakou zásobu. Ty si to nepoužíváš ty osobně. Ne, nepoužívám. No, já mám ty 5.54.39. Glock střílí 45, jsem myslel, že 9. A Glock dává 45. No. A, tak to dobrý. Ten dává 45. Ten používám já. Jsou silnější než 9. Seš teď někde poblíž Fabi, já ti dám teda náboje do brokovnice, když máš brokovnice. Počkej, teď by tě měl vidět. No, tak my jsme to všichni tak tam u sebe, že? Já mu dám česnek. Nebo máš česnek vlastně, ty si říkáš, že máš. Nemám, já ho sežím. A nemám. Tak to je spawn 2. 44 někdo bude potřebovat. 45? 44. Teda 40 vyhod. Chceš luk? Já mám mohavk. 80-kovej. Jo, že mám takhle kladkovej, víš, který je lepší. Jo, kladkovej, ten by mohl takový. Ten je lepší než tady ty. Tak, tady máme křoví, takže má testy, máš bojový úkol. Podívat se dalekohledem. Mhm. Druhý bude mít že bude mít hodně nahlas zvuk a bude se pravým tlačítkem koukat jakoby do dály a poslouchat, jestli tam nejsou nějaký zvuky.
střelba, zombíci nebo něco. Jezdění auta v okolí. Co můžeš malé postavit? Podívat se. Jestli tam vidíš nějaký zombiky, nějaký pohyb. Musíte se vybavit, mít vybavení na obranu. Já jsem ho zahodil, aha. A použití máš pravidlo. Jasný. No tak. Jenom. Zahazuje, debil. Počkej, já se vezmu, jo? Počkej. Jo, pojď. Nesmíš ho podržet pravě, musíš jenom zmášnout pravý. Vypadá to čistě. Nic nevidím. To se škárne tady. Hele, dám ti takovouhle, ten si vezmi do ruky. Tak, máš ho v ruce a tak jenom klikni pravým. Se podíváš a kolečkem dopředu zádu se to přibližuješ. Jasný. Já jsem nic neviděl, tak nevím, jestli vidíš třeba něco ty. A taky za toho, jako máš grafik, bo jaký máš nastavení odlišení, taky vidíš. No právě, víš co, jestli třeba náhodou. Víš. Já to dám pak ještě Matesovi, co to i Mates vyzkouší. Protože víš co, jsou to kluci, kteří to jako moc nehráli, tak aby se to naučili. Jasně, to myslím. Ale jako takhle nevidím ani zomba, ani pohyb, nic. No, to by to mohlo být čistý. No, protože když si to oddálíš tak, abys toho viděl vlastně co nejvíc, tak si koukáš do dály, jestli někde běží, že jo? A přiblížení máš na budovy a takhle, jestli tam někdo nejleží. Ne, mám to do ruky a jenom jednou ťukni pravým na myši. No, teď jo. Já ho vemu do ruky, no. Mám ho v ruce. A teď kliknu pravým a já ho vyhodím, že jo? Ne, levým, pravým. Pravým. Tak, a kolečkem přibližeš, oddaluješ. On neví, co je levý a pravý. No, tak. Pošlete ho do školky? Dobrý, v pohodě. Dobrý. A o to tady mají mě, abych je to naučil. Takže v pohodě. Ale dobrý, já nic nevidím taky, žádnýho zombíka nikde. To je v pořádku. Tak můžeme pokračovat, no. Podá to čistě. Uděláme zase takovou rovnici. Potřebuji najít nějaký toolbox a snížit si ten luk. Jo, my jsme neměli žádný toolbox, jo? Nevím, a tak já něco najdu. Jo, to tady ve vesnici určitě, tady jsou dílny, tak v dílnách většinou bývají ty toolboxy. V garážích ne, ale v dílnách, jo. A ty jsou tady snad dvě, mám tušení ty dílny. Takže šípy máš, Mates? Hele, teď, jo, mám. To je zombie tady před náma? Nebo to je hráč? Před námi. To je hráč? Ty vole,